Vydejme se na slovíčko za Jaroslavem Kolertem, šéfem liberecké ploché dráhy, který se podílí na chodu extraligového intertýmu a mimo to se snaží na trh uvést elektrický plochodrážní speciál. To je myšlenka asi před 3 roky, to není jenom v Liberci, to je parta lidí, která prostě jezdila motocross a chtěli nám pomoct. Myslím si, že plochá dráha je přímo předurčená na ty Ečka, je to sprint a jednoduchostní motorky oproti motocrossu. Liberečtí vývojáři zatím nedali svému elektrickému speciálu definitivní podobu. Na jeho vývoji se neustále pracuje a pomáhají s tím i přední čeští závodníci. Jede nám to velice slušně, český jezdci si už to vyzkoušeli, včera jsme měli možnosti pár jezdců ze zahraničí, kteří z toho byli trošku na větvi, protože přeci jenom to má nějaké svoje rozdíly oproti plochodrážní motorce. Nejvíc nás limitují baterie, protože ty baterie, které jsou na motocrossu, jsou nepoužitelné. Důvodem je ten, že motocross přeci jenom nepotřebuje takový výkon jako plochá dráha a tam je ta alfa omega. Myslím si, že ještě pár měsíců potrvá, než najdeme tu správnou zdrojovou jednotku, která nám to postrčí dopředu, ale na to, aby jsme to mohli otestovat a tu motorku bezpečně vodit po plochodrážních oválech, to už jsme na cíli. Moje představa je ta, že bych chtěl, aby byla založena E-klasa. Ta E-Speedway, myslím si, že je to dobrá myšlenka, protože jak motocross, tak silnice, i formule dokonce už tam jedou. Plochá dráha trošku zaostává v tomhle. My jsme se přiklonili teďka na polský amatéry, protože ty si to zkoušet chtějí a shodou okolností tím, že nejedou tak rychle, tak nám víc testují, což je dobrý. No a myslím si, že do 2 let by se dalo pořádat ty e-závody na našich stadionech. Musíme vycházet z toho, že Liberec je nejkratší dráha. Takže nemáme data z těch delších dráh, kde budeme muset samozřejmě to připravit, protože vývoj plochodrážní motorky to není na jeden den, ale ta parta, která to dělá, je nadšená, má do toho spoustu chutí a myslím si, že pokud se nestane zase něco jako letos, že nám to zastaví na půl roku sezonu, tak budeme spěchat. Už to chci vidět jezdit.